Drahá Kateřino a Zeku, vážená rodino a přátelé, sešli jsme se zde v Třinci, abychom byli svědky vašeho svazku. Dear Kate and Zach, dear family and friends, we gather here in Třinec to witness this union. Pokud je mi známo, Zeku, máš velmi dobrý armádní výcvik, dokážeš pilotovat různé vojenské stroje, jsi schopen přežít v drsných podmínkách. Obávám se ale, že žádný trénink tě nemohl připravit na to, co obnáší manželství. Přesto předpokládám, že se tvůj výcvik vyplatil, jelikož přešel jeden rok a jsi stále naživu. I will first speak to you, Zach. As far as I know, you have a good training. You can operate various military machinery and you are able to survive in harsh areas. I'm afraid though that no training could ever prepare you for a marriage. Needless to say, I don't want to say that it was pointless, judging by the fact that you survived the first year. Your training paid off. A má sestro, Zach je sice pilot, ale tohle letadlo zvané manželství potřebuje letce dva. Tohle letadlo je staršího typu a pokud vím, tak na něm ještě nejde zapnout autopilot. Při jeho řízení potřebujete být v kabině oba dva, jinak hrozí, že se zřítí střemhl v zemi. And my sister, Zach is a professional pilot, but this plane, named Marriage, needs at least two people to fully operate. It's an older type of plane that doesn't have the autopilot function. It requires both of you to be present in the cabin, otherwise you risk collapse. V letadle se nejednou stane, že budete společně proletávat bouřkovými mračny a vychrem. A přesně v takových chvílích se jeden z pilotů nemůže dovolit zrovna bokem číst nejnovější vydání blesku. Just like in airplane, in marriage, you will have to go through storm clouds and strong winds at times. And it's moments like those when the pilots shouldn't really be aside reading the newest edition of the Seattle Times. A i když oba věnujete pozornost pilotování, stále je zapotřebí nezměrná dávka osobní odvahy, trpělivosti a tolerance. Během turbulencí by nikomu nepomohlo, kdyby si jeden pilot stěžoval na druhého, že opět nechal ložet ponožky na zemi. Že ano. It takes a lot of patience and courage and tolerance to keep this plane going. During turbulences, it wouldn't be that helpful to complain on the other pilot that he left his socks on the ground again, right? Jelikož je tohle to svatba dvou lidí z dvou různých kultur a dvou různých jazyků, řekl jsem si, že použiju i dvě metafory. Ta další by mohla být takový strom. Since this is a wedding of two people from two different cultures, speaking two languages, I thought it could use two metaphors. How about a tree then? V pár ohledech je manželství právě jako takový strom. Začíná malé, jako semínko v zemi, které se razí cestu na povrch. A trvá mu roky, než vyroste. A aby vyrostlo, tak tomu potřebuje nějaké věci. Potřebuje pevnou půdu, potřebuje slunce a potřebuje živiny. A opět platí, že to není jen takhle nějaký strom. Naštěstí, jako letadlo má piloty, tak i strom má své zahradníky. Vás dva. I thought to myself, marriage is like a tree in certain ways. It starts like a seed in the ground that slowly grows ever bigger and ever stronger with each day. But in order for it to grow big, it needs sun. It needs a stable ground, it needs nutrition, and yet again, it's not just any tree. Fortunately, as the plane has its pilots, the tree has its gardeners. You. Ten váš strom už je ve fázi, kdy se z něho stal takový výhon. A tedy potřebuje slunce. Jedna z možností, jak mu takové slunce dopřát, jsou dovolené na pláži někde u moře, to je důležité v manželství. Ale abychom zůstali na té metaforické úrovni, tak je mnohem jednodušší a taky mnohem levnější se jednoduše usmát. Protože úsměv na tváři přináší slunce v duši. Now, the two of you. Your tree is now in the shoot stage right now, so it needs sun. One way to give it is by going on holidays by the sea, which is very important for the marriage as well. But on the more metaphorical level, it's much simpler and much cheaper to just smile.
Because who carries smile on his face, carries sun on his soul. Pevná půda. Ovšem, téměř všichni jsme už v životě viděli stromy, které rostly ze střechy staré budovy. Ale takovýto strom byste raději neměli usilovat. Pevná půda by neměla být zkažená a nic ji nekazí více, než když má jeden ze zahradníků o něčem pochybnosti, ale nechá stejn sám pro sebe. It does need a stable ground, and of course, we have all seen trees growing from a roof of an old building, but this is not the kind of tree you two should aspire to have, right? The soul should not be rotten and spoiled, and nothing makes it more spoiled than when one gatherer has his doubts, but keeps it for himself. Co se těch živin týče, tak žádný strom ještě nevyrostl do výše na fast foodu. Myslím, že nemusím připomínat důležitost dobrého jídla v manželství, ať už doma nebo v restauracích. Ale opět, abychom se vrátili na tu metaforickou úroveň. Aby manželství rostlo do velikosti a síly, musíte je krmit těmi správnými ingrediencemi. Nikdo ještě nepřišel s perfektním receptem na perfektní manželství, ale říká se, že trocha smíchu a trocha lásky tomu dává dobrou chuť. As for the nutritions, no tree has ever grew into greatness by being on a junk food diet. Well, I don't have to stress out the importance of good food in marriage, be it in the kitchen or in a restaurant. But yet again, we have to speak more metaphorically. If you want your marriage to grow strong and big, you need to feed it with the right ingredients. Nobody ever came up with the perfect recipe for the perfect marriage, but it is said that laughing and laughs give it a good taste. Ani ten nejvyšší strom ze všech nerostl přímo křivkou z hůru do nebes. Jeho cesta za velikostí byla protkána nejednou vichřicí, která na něm zanechala stopy. Not even the biggest of trees didn't grow up straight into heaven in one firm line. His path to greatness was tested by many storms that scarred his bark. Pod jeho nerovným kmenem a zlámanými větvemi se ale skrývají hluboké kořeny, které mu dávají život. A tyhle kořeny nepotřebují nic složitého a domnívám se, že manželství rovněž ne. Každé pohlazení na tváři, každé obětí, každý úsměv a každé jiné malé gesto jej udržují v růstu. Dělejte si na sebe čas, pečujte o sebe, snažte se tomu druhému přinášet v životě jen radost. Važte si maličkosti a nezapomínejte, že i ten největší strom byl kdysi jen semínko v zemi. But under his uneven trunk and broken branches, there are deep roots which give him life. And these roots don't need anything that complicated, and I think that neither does a marriage. Each caress, each hug, each smile, and other simple small gesture is enough to keep it growing. Make time for each other. Take care of each other. Try to make the other one happy. Appreciate the little things, and don't forget that even the biggest of trees was once nothing but a small seed in the ground. Protože jsou to ty malé věci, které dělají velký rozdíl. A proto doufám, že s každým společným dnem, s každou prožitou radostí a s každou poraženou překážkou a každým společným zárnutkem bude vaše letadlo stoupat stále výše k nebesům a poznese sám všechny mraky světa. Because in the end, it's the small things that make a big difference. For that reason, I hope that with each day, each joy, each defeated obstacle and each sorrow, your plane will soar high to the sky and that it will rise above all the clouds of this world. Nyní bych poprosil Kateřinu a Zeka, aby si přečetli své svatební sliby. I would now like to ask Kate and Zach to read their marriage vows. I vow to always support you in pursuing your goals and dreams, and to back you up in every way. I vow to always consider your opinion on major decisions which come up in our lives. I vow to continue learning Czech. I vow to always check on you when I hear you choking when you're brushing your teeth. I vow to always consider your suggestions and to make my own opinion of them after trying them myself. Lastly, I vow to be your partner, to be by your side, taking on life as the unbeatable team that we are, even when I am not physically by your side, and to love and respect you every step of the way. Kate. Slibuji, že tě bude podporovat tvé honbě za tvými cíli a sny, jak jen budu moci. Slibuji, že budu vždy brát v úvahu tvůj názor vždy všech
velkých rozhodnutí, které nám přijdou do cesty. Slibuji, že se i nadále budu učit česky. Slibuji, že vždy přijdu na pomoc, když uslyším, že se dusíš u čištění zubu. Slibuji, že si všechny tvé nápady nechám projít hlavou a že si na ně udělám vlastní názor. Poté, co je sám vyzkouším. Slibuji, že bude tvůj partner a že budu po tvém boku bojovat s životem v tomhle neporazitelném týmu, který tvoříme, když zrovna budu pryč. A slibuji, že tě budu milovat a ctít na každém kroku té cesty. Zach, I promise to always let you be your true self, to be your own person, to support you even in your craziest ideas, even if they scare me. I vow to you to stay as present in the now as I can every moment we get to spend together. I promise to always tell you more than you want to know, like about my bald moment. And I vow to always come to you with all my fears so we can talk it out and solve it as a team like from the day when we met. I vow to always wait until you get your hair done before you leave the house. And I promise to make silly jokes about us for as long as the humor stays with me, even when no one else understands them. Zaku, slibuji, že tě vždy nechám být sám sebou a budu tě podporovat i v těch nejbláznivějších nápadech, když mě třeba budou mírně děsit. Slibuji, že se budu vychutnávat každý okamžik, který spolu budeme moc strávit, vždy teď a tady. Slibuji, že ti vždycky řeknu víc, než bych chtěl vůbec vědět. Slibuji, že za tebou přijdu se všemi svými strachy a to spolu vyřešíme, jako tým, jak ještě dáme od prvního dne, co jsme se poznali. Slibuji, že na tebe vždycky počkám, než si doděláš vlasy. A slibuji, že o nás vždycky budu vtipkovat, i když to třeba nikdo nepochopí. I would like to ask the couple to change the rings first. Okay. Tak poprosil bych teda pár, ať se mění kostýmky. A teď bych rád poprosil ženicha, aby políbil svoji nevěstu. And now I would like to ask you Thank you.
Boži. Congratulations, freedom. Yeah. Vidám ta spolku blázno. Tak je dobré, že to nevyšlo. Ne, to co pak? No, že ho vítám v spolku blázno. And congratulations. You're welcome. It was nothing. Congratulations. Yeah, I'm totally over the dream. Congratulations, you look so beautiful. Nasľubovali ste si toho dosť, tak si to potom užite. Máte na to celý život. Jo? Ahoj, no to je vero. Ďakujem. It's been a hot minute. Amazing, you guys are so beautiful. You look beautiful. Great to meet you. I'm so wonderful. Congratulations. Dáme hromadu. Jo, teď by to. Jo.